Tak jsme opět v džungli a opět jsme tam v obleku, protože jak správně podotknul zde přítomný Honza Vitík, tak do džungle zásadně v obleku. Je to pochopitelně to, co sledujete, je datadisk Warhead, datadisk ke hře Crysis, ze který já jsem nebyl nějak zvlášť odvařený, protože mi to přišlo jako takový technologický demo, který se mi navíc trhá, ale Honza z ní odvařený byl a můžeš mi tak jako rychle přiblížit, proč? Proč se ti ta Crysis původně tak líbila? No, protože to mělo krásnou grafiku. No tak jasně, no, ale grafika tak, přece není všechno. No, možná jo, ale bylo to takový, ten oblek, ty schopnosti prostě se daly hezky kombinovat a dalo se toho výborně využívat. Hrozně lehce se to hrálo. Takže taková pohodová střílečka, přesně, která je nějak nenáročná. No já musím říct, že mě na tom Crysis, tak jako co jsem to sledoval někomu přes rameno, tak mě vždycky jako přišlo, že se tam vlastně nic moc neděje, jo? Že to vypadá hezky a občas tam něco bouchne, ale že tomu chybí takový drive. A to je myslím to, co kupodivu teda ten Warhead k mýmu překvapení, protože já jsem se o to původně nějak nezajímal, ale nakonec mi to teda přistálo na stole. Tak ten Warhead to má, ten Warhead je takový víc soustředěný, opravdu jdeš tam od jedný mise k druhý, pořád se něco děje. Ne jako vloženě novýho, samozřejmě je to střívečka, je to lineární střívečka, i když teda ten postup si může člověk zvolit vlastní. Ale pořád je tam nějaký nový překvapení, jako třeba tady ty emzáci, který pochopil, ty je znáš z Crysis, ale tak já jsem si je tady vychutnal na poprý. No dobře, ale i ty si tvrdil, že teda Warhead ti připadal lepší. Jo, to určitě. Když si říct čem? No právě v tom, jak už jsi říkal, je to takový svižnější. Prostě jsou tam jenom kratoučký mezi hry, kdy jenom přejedeš někam a už zase je to tam zaplavený nepřítelem. A taky to, že si můžeš vybrat, jak vlastně dosáhneš toho určitýho cíle, jestli se prostě prostřílíš potichu, budeš se tam krejt za barely a za zdi a neviditelný, budeš pomalu s tlumičem vyvražďovat, nebo jestli tam vyjedeš prostě jeepem a přejedeš jich 20. A je pravda, že mě docela jako překvapilo, já jsem to vlastně si to hned jakoby na začátku nastavil na obtížnost realistik, tak jakoby odvážně. Já pamatuju si, že jsem zkoušel hrát Far Cry na nějakou tu vyšší, nějakou tu realistickou obtížnost, to bylo dost peklo. Tak tady mi to přijde, jako překvapilo mě, jak je to vlastně jednoduchá hra, že i na ten realistik, jako já jsem s tím neměl nějaký zásadní problém. Hrál jsem to teda tím právě tichým plížením hodně, tak že jsem se snažil dostat, ne, jako třeba i obejít nepřítele, jako spoustu nepřátel jsem v podstatě nechal bejt, já jsem je obešel a dostal jsem se dál. Ale i tak mi to přišlo, že to bylo hrozně jednoduchý, jo. Pak jsem to schválně zkoušel na tu deltu a řekl bych, že jako pro člověka, který by to chtěl hrát jako střílečku, akční, tak ten s tím bude mít trošku problém, protože ty nepřátelé jsou pochopitelně přesný, ale jinak jako nepřišlo mi to jako zase taková výzva, no, ta hra. Na druhou stranu, jestli tam v té hře je nějaká obtížná pasáž, tak to mi teda přišel tady ten vlak. Souhlasíš? Ten je obtížný, ale na druhou stranu je i boží. No tak boží samozřejmě, to je možná jako vrchol hry. Ty ku podivu, je to takový jako celkem tradiční, že vás to posadí na něco, co někam jede a vy to musíte bránit, ale tady je to skutečně jakoby zpracovaný perfektně. A to je i myslím celková deviza toho Warheadu, že jakoby bere ty, nechci říct ani žánrový kliše, ale prostě takový ty klasický principy ze stříveček a dělá je sakra dobře. A to není málo, jo, že spousta lidí si řekne, je to jenom jako další střívačka, je to hezká grafika, mě to stejně pojede. Ne, to není jenom další střívačka, to je nejlepší aktuální střívačka. Shodneme se na tom, i když je to krátký datadisk. Rozhodně. Takže ať už jste to měli jako tady Honza, že jste byli udělaný z Crysis, nebo jste to měli jako já, že jste z Crysis jako udělaný nebyli vůbec, že vás ta hra nezajímala, tak Warhead je, myslím si, pokud si chcete zahrát dobrou akční střílečku, perfektní tip.